Cílem našeho vzdělávání pedagogů v rámci Proxima Sociale je poskytnout učitelům metodickou podporu. Ani tak ne v tom, jak vzdělávat konkrétní předměty, ale jak pracovat se třídou jako se skupinou, jako s celkem, jak pracovat se třídní dynamikou, třídním klimatem, jak vytvářet bezpečné prostředí pro to, aby se děti mohly bezpečně a dobře vzdělávat. Jako první rokem třídní v 6. třídě. Hlavní důvod, proč dneska jsem, jak pracovat s dětma. Je jim úplně jedno, co si o nich myslí ten třídní kolektiv. Jsem třídní učitelka ve 4. třídě, učím druhým rokem. Myslím si, že já mám problém začínající puberty. Jsem třídní v 7. Jsem tady jako obecně kvůli tomu nastavení těch pravidel a aby to bylo pochopitelné pro ty děti, aby pak jako věděli, co vlastně se po nich chce. A třídně zatím nejsem. Jsem třídní v 6. třídě, učím prvním rokem. Tam hodně dětí s tím individuálním vzdělávacím programem. Tam hodně silné osobnosti. Čím druhým rokem a poprvé jsem třídní, šesté třídy. Mám tam 6 SPUček, jedna paní asistentka. Já slyším, že máte asistentku, tak já tam napíšu i tak jako trošku za sebe spolupráci s asistentem. Jsem třídní 7. A mám 16 kluků a 9 holek a je to docela složitý s těma pracovat. V našem vzdělávání pedagogů nabízíme několik průřezových témat. Prvním z nich je způsob, jakým do třídy zavádět a udržovat pravidla v rámci kolektivu. Druhým tématem, jak pracovat se sankcemi a udílením případných postihů žákům. Překlenujeme se předávání třídnictví z prvního na druhý stupeň mezi konkrétními pedagogy. A čtveřice témat uzavírá ohlédnutí se za všemi důležitými milníky, které můžou třídu jako kolektiv potkat od 1. až do 9. třídy. Tak bych pracoval s tím, jak si jako říkáme ne a jak to nerespektujeme. Že je důležitý, aby když někdo projeví, že se mu to nelíbí a jak to může vypadat a jak on to může říkat, tak aby ten druhej se podle toho choval. Pak začalo to jako hlasení, pak bylo obejmutí a pak pusa na tvář. Jak to jako tématizovat, bavit se o tom. A paradoxně, vlastně bez toho sexuálního kontextu, čistě jenom o té myšlence, nikomu něco bylo nepříjemné a ty jsi v tom jako pokračoval. Otázky, kterým se zabývám, se týkají především toho chování a různých jakoby vztahů ve třídě, vztahů nějakou učitele a žáku. Je dobrý, když se dostanu k jakýkoliv jako situaci, jako nový učitel a ona už je stanovená, tak fakt zkusit jako zjistit, zvlášť, že to o rodičích, co byl ten prapůvod. Jestli to není maminka, který co se stalo a ona jede furt ještě jako pomstu. Jako zpětně, že tehdy bylo jako bezpráví, tím jako ztratí hodně důvěru v tu školu a pak prostě jako šiju do každýho. Takže je to rodič, který řekl, že když jsme mu nabízeli, aby zastoupil, byla kluka jiná, než mu ta škola tak strašně vadí, ty řekl, že tu takovou radost nám neudělá. A to je způsob, jakým komunikovat vůbec jako s rodičem, nebo jako navenek ze školy, když jsem v pozici učitele nebo třídního a potřebuju se cítit aspoň nějak jistě. Nebát se mění způsob komunikace a přistupuju na jinou komunikaci, která odpovídá tomu typu jako rodiče. To vzniká spousta problémů s rodičem a tím, že děti přijdou z prvního na druhý stupeň a radikálně se mění jazyk té školy a to, jak k ním přistupují najednou ty učitele. Kdy na prvním stupni máma opečovává, ano, tady je můj osobní telefon, neodpovíme vám vždycky do druhého dne, protože škola má 800 žáků. Pokud budete chtít přijít osobně, tak to znamená na nějakou dobu se dopředu nahlásit a my jsme ty, kteří určujeme to hřiště. Bohužel se ještě jako stává, že ta škola to jako nechá dojít tak daleko. Situace je vyhrocená. Často je to spojené s dalšíma institucemi, ať už policie, právě OSVO, střediska výchovní péče. Teď budeme mluvit o pravidlech, domnělej, ale tak i o těch konkrétních fyzických, které můžou být takhle někde na papíře sepsané ve třídě, aby jít vidět. Tam je o něco člověk požádá nebo nastaví nějaké pravidla a oni to mají takzvaně na háku. Mezi těma klukama jsou docela dost osobnosti. Takže bych se chtěl naučit, jak je stmelit a motivovat, aby pracovali jako skupina a fungovali jako třída. Ze začátku tam byly třeba nějaký rozbroje, že ty jsi z jiný třídy a z poslední třídnické hodiny mám takový pocit, že spíš už se jako stmelili jako třída a snaží se dodržovat nějaký pravidla. Často se nesystematicky mění, přidávají se nový pravidla ad hoc, ale reálně to vypadá, že nemají jako žádný dopad. S čím se pojí to, jakým způsobem je dobrý ty pravidla definovat a jakým je vykládat? Ne výčtama, ne negativníma vymezeníma, ale pozitivním popisem. Moje jako přesvědčení je takový, že by do školy měli chodit i děti rádi, já bych tam měl chodit rád. A že by to mělo být jako spíš taková spolupráce, jakože pohodově strávit nějaký čas, který nějakým způsobem využít.
A Pečka se přišla podívat na naši hodinu matematiky. Tam bylo takový ticho v té třídě, že já jsem občas jako se bál, že ty děti zmizely. Tam jsem otáčel od toho, jako jsou tady čtyři, to je dobrý. To bylo zaklapit ty dveře, tak byl bordel, jaký ještě nikdy snad nebyl. Říkám, že to je jako, co se děje. Když my se budeme čekat, bojíme vás, ne? A chcete se chodit do školy bát? Jako. Učím ve škole již 7 let. A jsem třídní učitelkou již po druhé. Já jsem sem přišla proto, protože mě tady tohleto téma zajímá, jestli se dodržují nebo dodržují pravidla, protože u mě ve třídě se ty pravidla občas nedodržují a chtěla jsem zjistit, jestli budu mít nějakou strategii lepší, než třeba teď používám. Specifikem našeho vzdělávání je, že vycházíme z přímých konkrétních kazuistik a případů, které učitelé na setkání přinášejí. Názor učitelů je pro nás velmi důležitý a proto vždycky na závěr vzdělávání od učitelů sbíráme zpětnou vazbu.